Ahoj, v tomto dalším videu bych nyní chtěl nakreslit schodišťovou věž, jak bylo také požadováno v komentářích. Teď jsem dostal přibližné rozměry. Samozřejmě se to teď pokusím znovu udělat ad hoc a jednoduše se pokusím přidat několik příkazů, jak by se něco dalo udělat. Rád bych vás ale předtím požádal, abyste na mém kanálu aktivovali zvonek, abyste jednoduše rychleji viděli, když budou nahrána nová videa. A samozřejmě je také pro YouTube velmi důležité mít mnoho odběratelů. Proto bych vás chtěl požádat, abyste pilně aktivovali zvonek. Takže co všechno bych chtěl v tomto videu vyzkoušet? Bylo také opakovaně dotazováno, jak strukturovat věci trochu lépe. 2001, jak to správně strukturovat, jak to postavit. A teď asi bych to chtěl trochu více ukázat, možná dokonce trochu příliš intenzivně, aby bylo lépe vidět, co všechno s tím lze dělat, jak to lze postavit. A teď prostě začněme. V zásadě začnu jednoduše s základem. To znamená, že bych tady jednoduše začal s pravidelnou částí. Tento regulační prvek mohu zde jednoduše nastavit na hodnoty. 500 to bude spíše vyhovovat. A hned k tomu přidám název. A pomocí klávesy A to mohu například umístit na absolutní nulový bod. Takže to znamená, že tady mám svůj první díl. Samozřejmě ho mohu pravým tlačítkem myši hned přesunout a chci zde ještě přidat 150, což znamená, že podlahová konstrukce bude mít 150 mm. To znamená, že první kvádr sedí v zásadě správně. Samozřejmě mám zde možnost kliknout pravým tlačítkem myši a přidat nové skupiny konstrukce pro strukturování, nebo to mohu udělat také v prázdné konstrukci. Co je také důležité, co chci stále znovu říkat, je přizpůsobení této takzvané uživatelské rozhraní. To znamená, že si mohu například vybrat ze svých příkazů například skupinu konstrukce, kterou bych chtěl pomocí klávesové zkratky. To znamená, že bych zde chtěl mít například klávesu B. A tady mi to už ukazuje, že to u mě také nejde, protože jsem klávesu B přiřadil makru. Pro mě je klávesa B makro nová skupina konstrukce. To chci hned ukázat. To znamená, že když stisknu tlačítko B, mám novou skupinu konstrukce a chtěl bych zde jednoduše shrnout vše, co se týká stavby nebo betonu, abych mohl pracovat strukturovaněji. Takže to znamená, že jsem to jednoduše přetáhl pomocí drag and drop. Přibližné rozměry jsou zde zhruba 3x3 metru a výška by měla být přibližně 6 metrů. To znamená, že jednoduše skopíruji tento do směru. Chtěl bych nyní použít jiný příkaz, který je možná, ano, možná trochu přehnaný, ale aby to bylo vidět, je to tato parametrická opakování, kde říkám, že chci vzít lineární vzor tímto směrem. Tady už vidíme náhled, jak to chci mít. Chci mít opakování a to by mělo být na 3 metru. Pro mě je ve videích také důležité ukázat různé příkazy. Co s nimi mohu dělat? Zde existuje samozřejmě celá řada různých možností, například co se nesmí podceňovat až po referenci s maximálním jednotlivým odstupem, jako jsou rozdělení 2001, což je velmi důležité, odtyčí a všeho možného. Takže mohl bych samozřejmě hned udělat další vzor tímto směrem, kde také udělám kopii o velikosti 3 metry. Tady vidíte náhled. Mohl bych samozřejmě také říct, že mám například zde výpadek, že to například také by to mělo zmizet. A samozřejmě to lze zde znovu odstranit. Důležité je, že zde mohu vytvořit funkci a s OK jsem zde vytvořil své 4 základy. Co je zde velký rozdíl oproti ostatním funkcím kopírování, je to, že nyní na nadřazené části je funkce, kterou bych mohl kdykoliv změnit. Ale nechci, protože mi to stejně vyhovuje. Takže, protože jsem právě u toho, dám těmto částem také hned materiál 2001, abych na to jednoduše později nezapomněl. Bitung se osvědčila. Takže to znamená, že tady mám své základy. Co mi tady bude? To znamená, že bych chtěl udělat schodišťovou věž. To znamená, že v zásadě mám také další skupinu konstrukce, kde použiji svůj stáje. To znamená, že strukturování probíhá vlastně tak, jak znám jednotlivé části. Do ocelové konstrukce nyní jako první nainstaluji své stojany. To znamená, že samozřejmě potřebuji také své stojany. Chtěl bych teď přesto ještě přerušit, abychom na to nezapomněli. Samozřejmě bych mohl kdykoliv levým tlačítkem myši tuto strukturu také skopírovat. Takže kopírovat, to znamená, že tady to chci skopírovat,
nechat to a mít další kopii, tuto funkci nebo tuto skupinu konstrukce, do které budou moje sloupky umístěny. Takže určitě. Potřebuji také hned schody. Takže všechno, co teď vím, je, že mám sloupy a mám schody. To vím teď. Od základu tak hned to umístím na svou pracovní plochu a chci hned vložit jeden nosník, který si vyberu ze své knihovny. Takže e-profil, vezmu si prostě HRA 200. Tento mohu samozřejmě kdykoliv změnit, když vytvořím kolmo na pracovní rovinu s určitou délkou. Tak, to znamená, že sem jednoduše položím tento, tedy moment, tento sem. Tak, mohl bych hned začít pracovat s tím, co říkám, na přidolní osa. Ale jak jsem říkal, pro mě je vždy důležité, aby lidé dostali části tam, kam mají jít. Tak, usend, to znamená, že to samozřejmě hned přetáhnu tam a mohu samozřejmě pracovat se všemi funkcemi kopírování, přesouvání a dalšími možnostmi. To znamená, že tento nosník jednoduše umístím nebo přejdu do pohledu a posunu nosník na správné místo. To znamená, že velmi často používám toto D přesouvání přes dvě čáry, říká od okraje k okraji. To by bylo nyní 95 a chtěl bych k tomu přidat ještě 50 mm. To znamená, že zde mám odtud v této vzdálenosti 50 mm, aby byla vidět kontrola. Např bych chtěl zde také hned označit rozměry, takže vidíme, že rozměr byl opět relativně malý, to znamená, že zde jednoduše nastavím hlavní měřítko na 20, tak samozřejmě mohu části také dále kopírovat, to znamená, že mám zde možnost znovu použít normální funkce kopírování. Takže dvě kopie, to znamená, že je chci jednoduše skopírovat kamkoliv. A pokud byste například měli problém najít tento bod, což je docela jednoduché, ale ne tak snadné, pak mám vždy možnost použít lupu, tedy klávesu F, abych se v této oblasti přiblížil a tento bod případně snadněji našel. Jak jsem řekl, pokud zůstanu venku, považuji to samozřejmě za jednodušší, ale znovu, abych jednoduše ukázal příkazy 2001. Takže to znamená, že tady mám své čtyři sloupky. Znovu neměním pohled, protože zadní sloupky chci samozřejmě jen přesunout. Klikněte na první sloupek, stiskněte klávesu Ctrl na druhý sloupek a posuňte tyto dva dozadu s odstupem 50 mm. Řekněme, že mám tento okraj, protože jsem vybral tento profil. Tento okraj by nyní byl od tohoto okraje vzdálen 260 mm. Pokud bych nyní stiskl Enter, byl by tento okraj přesně v rovině s tímto. Když teď napíšu 50, tak se posune 260 dopředu a pak se vrátí zpět o 50. Takže posun bude 210 a mám to na správném místě, že... Takže tímto mám v zásadě své sloupky jako ohraničení. A nyní mohu v zásadě začít se svou schodištěm. Schodiště bude samozřejmě umístěno do aktivního souřadnicového systému. V zásadě je teď jedno, jestli použiji světový souřadnicový systém, nebo nechám aktivní souřadnicový systém. Jdu do funkcí, stavebnictví vstup do konfigurátoru schodiště. Takže mám teď možnost projít skicou, kterou ale teď nemám, nebo bez otvoru pro schodiště. To znamená, že stisknu prostřední tlačítko myši a dostanu se do konfigurátoru schodiště. Tak, tady mám možnosti, jak zadat své hodnoty. To znamená zadat konstrukci podlahy, kterou znám, výšku schodiště. To znamená, že teď nechám ještě jednou 1600, měla by být výška schodiště. Když kliknu, vidím, že některé hodnoty zde například neodpovídají. Kroková míra je větší a mohu jednoduše říct, aby mi to znovu přepočítal a přizpůsobil na moji hodnotu. Samozřejmě máme také možnosti vybrat si bočnice, které bočnice chci, například u profil s ohybem. Zde bych samozřejmě mohl také přejít na 0,0. Teď by při instalaci přišla chybová zpráva, ale tu mohu jednoduše ignorovat, pokud ji nepotřebuji. Zůstávám však u svého standardního profilu. Měly by být podesty. Má být vytvořeno u, ano nebo ne. Pokud chci zde vytvořit spojení u podpěrného profilu, udělám to ručně, to znamená, že to nechám, jaké schody chci mít, to znamená, že zde mohu samozřejmě doplnit své schody a také přidat nové schody. To znamená, že si jednoduše vyberu tuto schodu a chci mít přiřazení šroubů. V podstatě vlastně říkám, že se kdykoliv mohu vrátit do dialogu. Takže to znamená, že teď vidím náhled schodiště. Mohl bych teď říct například,
že tento bod by měl přijít sem. Takže se z mého pohledu opět přepnu do pohledu Shora. Samozřejmě mohu také pracovat s různými pohledy, což pro mě teď možná není tak smysluplné, protože s těmito pohledy Shora prostě postupuji rychleji. Takže to znamená, že teď vidím, kde jsem umístil svou schodiště a mohu ji nyní samozřejmě umístit. Chci mít například zde určitou míru odtud sem, jednoduše, aby bylo vidět, že je kontrola. Chci zde jednoduše říct, že to má být hezký rozměr, řekněme teď jednoduše 200, takže bych to chtěl posunout o 30 minimy. To znamená, že zde jednou kliknu levým tlačítkem myši vpravo, dvakrát vpravo, jsem na segmentu a nyní na schodišťovém výstupu a mohu ho přesunout. To znamená, že nemusím vždy nutně chodit do ICN, což je samozřejmě čím dál tím obtížnější, čím více částí tam mám. To znamená, že tady jednoduše říkám, že chci mít nyní vzdálenost 1,50. To samé bych samozřejmě chtěl ještě jednou. To znamená, že z tohoto místa sem chci mít jednoduše 50 mm metrů. To znamená, že vidíte, že se vlastně vždy jedná o stejné funkce. Co je teď jednoduché, je to, že jsem si na výšku vůbec ještě nebral ohled. Co bych v tomto případě přesto rád udělal, protože to budu potřebovat znovu a znovu, je, že si tady jednoduše vytvořím přesto část pravidel, která například jednoduše má výšku 0,01 mm a měla by být, řekněme, 3000x3000. A to je teď jednoduše hlášení úrovně napře. Tak to by mělo být hned na absolutní hodnotě. Teď si musím dávat pozor, to se mi včera při videu už stalo, nebo předevčírem při videu, to samozřejmě závisí na aktivním souřadnicovém systému. To znamená, že si musím dávat pozor, abych byl ve světovém souřadnicovém systému. Takže tady jsem jednoduše vytvořil úroveň pro svůj mřez. Myslím, že to uděláme trochu větší. 2000x3500. Je to vlastně jedno. Tuto úroveň samozřejmě znovu přidám do svého stavebního kitu. Mám zde samozřejmě možnost to znovu zapnout nebo to přepnout na transparentní. To znamená, že chci vidět transparentně, že mám tady trochu souvislost a přesto si to hned skopíruji na 1000, abych měl také svůj MRIS. Samozřejmě to může být také v jiných barvách, takže řekněme, že plošná barva by měla být prostě červená. Takže to vlastně znamená, že bych k tomu měl už trochu lehčí vztah. Takže to znamená, že přejdu do bočního pohledu, samozřejmě vidím, kde se teď nacházím. A musím tuto schodiště vlastně umístit do správné výšky. To znamená, že správná výška. Existuje opět tolik možností, jak to udělat. Jedna cesta by byla tak jednoduchá, jako ji prostě posunout dolů a pak například posunout tuto hodnotu nahoru. To znamená, že teď jsem vlastně na správné výšce se svým schodištěm. Můžete to udělat všechno v jednom kroku nebo ve dvou krocích. Takže existuje opět mnoho možností, jak to udělat. Pro mě je to teď spíše vedlejší, protože bych vlastně chtěl jen ukázat tento způsob, jak bych to mohl nyní postavit. Takže samozřejmě si také někdy uložím. To znamená, že se mohu kdykoliv vrátit do tohoto schodišťového prostoru, který sem jednoduše správně vložím. A mohu také měnit hodnoty, rozdíl, podstupnici řezu, hodnoty, výšky, cokoliv. A mohu to kdykoliv změnit. Důležité je, že to platí aktuálně vždy pouze pro jeden běh. To znamená, že pokud schodiště pokračuje, jako v tomto případě, musím v podstatě tuto část schodiště skopírovat nahoru. Říkám, že je jednoduše skopíruji nahoru, tak jednoduše. Například znovu vstup do konfigurátoru. A jednoduše tady změň. Takže způsob schodiště s OK. Pokud se tento nástup znovu změní, bude se znovu počítat 2001 a já mám hned svou novou schodiště. Toto samozřejmě v tomto případě nejjednodušeji přivedu na správnou výšku. Odtud jsem samozřejmě, je to, ano, body musí být samozřejmě správné. Usend,
A samozřejmě existuje opět mnoho způsobů, jak to udělat. Každý si na to trochu zvykne a najde si svůj pracovní styl. A pak je potřebují samozřejmě otočit o 180 stupňů. Tak. A také je potřeba je ještě posunout. Tak. Jednoduše posunuto o 150, tak je to stejně ještě málo. Co vlastně teď udělám v dohledu, abych to jednoduše definoval? To znamená, že tady chci, tady mám 50 mm, to samý udělám i tady. Tak, no a 50. Takže jsem teď jednoduše a velmi snadno umístil toto schodiště na správné místo. Samozřejmě mohu znovu pracovat s nástupem, výstupem, čímkoliv a posouvat, kde říkám, že od tohoto bodu k tomuto bodu potřebuji z mého pohledu nějakou hodnotu těch 150. To teď vlastně vyhovuje na obou stranách. A vytvořil jsem zde tento výstup. Představuji si to hezky. Tady to prostě tak normálně zapadne. Takže teď mám samozřejmě další věci, které musím nyní jednoduše vytvořit ručně. To znamená, že si zde například mohu umístit svou úroveň a říct, že chci převzít tento profil a měl by mi být z tohoto místa, tedy moment. To je samozřejmě špatná funkce. Musím samozřejmě projít skicovačem z tohoto místa sem. Vkládám to jen přibližně. Umístění už v zásadě sedí. Teď mohu ještě říct nahoře vlevo. Tak a mám zde například svůj profil také okamžitě zabudovaný. Takže tento profil musí být samozřejmě také zohledněn, jak vychází ze struktury, jak je připojen, jaká je jeho konstrukce. V podstatě mohu říct, že chci pracovat s těmito funkcemi stavebních konstrukcí a chci připojit toto U k nosníku, což znamená, že se mi to také prodlouží. Mohu nastavit hodnoty, což jsme už viděli v posledních videích. To znamená, že teď nevím, co bylo nastaveno v posledním videu. Možná to zní trochu hloupě. Ale tady také ukážu, jak jsem už říkal, chci ukázat, jak mohu také zabudovat jiné profily. To znamená, že jednoduše přijdu sem a mohl bych například přepnout na haja, což možná teď není úplně smysluplné, ale abychom to prostě viděli. A samozřejmě byste zde také mohli například umístit pohled zhora a znovu ho skopírovat do pohledu z boku, abyste ho dostali na správnou osu. To znamená, že sem přicházím, z H mohu vytvářet pomocné čáry, kde říkám, dobře, čára by měla přijít sem do středu. A já umístím svislici sem, to znamená, že bych tento nosník umístil do středu a mohl bych například říct, že tento spoj by měl být nyní také aktualizován s hodnotami. Zde také hned vidíme ostatní, druhé připojení. Zda je to nyní účelné nebo ne. To necháme stranou. Možná to teď vizuálně vůbec nesedí, ale je mi to teď úplně jedno. Jde mi samozřejmě jen o funkce. Takže na co si teď musím dávat pozor? To znamená, pro mě je tohle. Já si tady jednoduše připojím tenhle. To znamená, že si vyberu další připojení. To znamená, že tento profil by měl být zde připojen. To nemůže být namontováno. Dobře, tak to teď uděláme úplně ručně. To znamená, že tento nosník tady nařežu. Může to být samozřejmě zcela normální, protože to bylo stejně dotázáno také pro šroubování, proto je možná také vhodné. Jak se dostanu k tomu šroubování z jednoho profilu na druhý? Tak. A já to tady jednoduše vložím. Po druhé. To znamená, že nyní přichází také rozhodující bod, na který se také stále znovu ptalo. Vlastně jsem sem omylem přidal tuto zadní desku k této desce. Toto by ale mělo přijít k této desce, k tomuto nosníku. To znamená, že musím zde strukturu jednoduše změnit. Můžu zde například s vyříznutím. Pak vyberte montážní skupinu a zde říkám napřed vložit smysluplně. To tedy patří také k mým sloupům, to znamená, že to hned správně použiji a měl bych zde například také správnou strukturu připravenou.
Takže znovu, proč to teď dělám ručně? Protože se také ptali, jak mohu dostat šroubování z jednoho na druhé, aniž bych to musel vždy znovu dělat. Právě vidím, že mřížková deska mě trochu štve. To znamená, že když přejdu na mřížkovou desku, mám zde například také možnost ji změnit. To znamená, že on by měl jednoduše jít až sem. A tady jsem to v grafice jednoduše upravil. Možná je to teď příliš málo. To znamená, že se znovu vrátím, kliknu pravým tlačítkem myši a jednoduše řeknu, že bod by měl přijít sem. A mám zde také prostor, takže to znamená, že je důležité tohle. Takže já prostě naříznu profily tady na této hraně. Chvilku, špatná hrana na hraně. Takže tuto hranu jsem samozřejmě chtěl tak hned 10. Takže a to znamená, že samozřejmě mohu kdykoliv také použít manuální metodu. Potřebuji k tomu samozřejmě 2. Takže a to znamená, že tento a tento plech vyříznu, měl by patřit k této montážní skupině. A tak mohu zde také zobrazit aktivní část, jen abych se podíval, jak nyní vypadá tato montážní skupina, abych mohl provést kontrolu. Takže to dělám vždy hned, protože když to neudělám hned, tak znám se, určitě bych na to zapomněl. Takže nyní existuje v zásadě tento dialog pro šroubování, kde mohu říci, že mám zde šroubování, měly by být přesně zobrazeny šroubování, délka upnutí by měla být vypočítána a měla by být dotázána úroveň zpracování. S OK nastavím úroveň. Chci mít svou úroveň zde. Vyberu si zde své šroubování. Tak například, a ano, vlastně nechme to vlastně šroubování. Chci šroubovat tyto desky s deskou. Poté pokračujte jedním kliknutím myši. Teď mám tady šroub. Samozřejmě bych chtěl, aby to bylo kolmo. Uděláme tady prostě 2 šrouby. To znamená, že ve směru Y chci mít 1, ve směru X chci mít 2. Samozřejmě mám také možnost definovat bod vložení. Tak. To není vždy úplně jednoduché, upřímně řečeno. Mám s tím, jak se to také ukazuje, vlastně sám opravdu velké potíže. Takže chci mít šroubování 50 mm od shora dolů. To znamená, že teď stisknu relativně řečeno Enter. Teď se mě hejke ptá, má referenční bod. Říkám například tento bod a měl by být na 50, protože osa ukazuje nahoru, to znamená 50 a ostatní hodnoty zůstávají na správném místě. Základně mohu říci, že například normu a rozměr. Pokud bych zde chtěl mít podložku 2001, to znamená, že mohu měnit rozměr a šroubování, cokoliv je možné. Mohl bych teď také změnit pozici a mřížku. To znamená, že teď mohu změnit hodnotu. Ale mám zde také pravé tlačítko myši, takže bych mohl říct, že to mohu také otočit. To znamená, že znovu přejdu na šroub, řeknu zde pozici a mřížku. Kliknu pravým tlačítkem myši a zde mám možnost otočit šroubování. To je také něco, co se vždy znovu ptá. Takže to znamená, že se mohu samozřejmě podívat, kam patří šroubování. Nyní strukturovaně přidám k zadnímu nosníku konstrukce a komponenty. To znamená, říkám vyjmout. Vyberte zadní nosník a vložte to. Má teď strukturálně vlastně jen pro mě vliv na kopírování. Teď jsem to znovu uložil. Co bych teď chtěl, je, že bych chtěl toto šroubování jednoduše skopírovat. A to by byla také otázka, kterou mi položili. Jak mohu tato šroubování skopírovat? Jak by se to dalo udělat? Jaké jsou jednoduché možnosti? Říkám zde jednoduše pravým tlačítkem myši, vyberu to. To musím využít zde přes horní funkci. To znamená, že zde jednoduše říkám kopírovat. Vyberu zde základní bod a jednoduše to skopíruji dál. Tak a také sem. Takže pouze kopírováním je to tak, že toto šroubování
jak vidíte i u těchto částí, šroubování sice existuje. To znamená, že v seznamu dílů je správně zaznamenáno. Ale tyto šrouby nemají plechům žádné otvory. To znamená, že to mohu zde velmi snadno zkontrolovat. Mohu říct, ukaž mi přiřazené části a jejich nula. Měl bych také možnost říct při šroubování, aby mi provedl kontrolu dílů. Jednoduše to udělám a on říká, že zde, u této části, byl přidán jeden díl. Mohu říci, že pouze aktivní část. Zobrazuje, které šroubování zde nemá přiřazení. Proč je nemají, teď vlastně nevím, ale jde mi hlavně o ty. To znamená, že je chci teď automaticky přiřadit. Takže to znamená, že mi přiřadil tři. Tady je také hned vidět, že tato šroubování jsou nyní přiřazena těmto částem pro kontrolu znovu. Přiřazené části. A říká, dobře, tyto dvě části jsou přiřazeny a tak lze tyto šroubování relativně jednoduše dále kopírovat. Takže ta mřížková deska mi prostě vadí. To znamená, že znovu otevřu skleněný pohled, řeknu, že to má být posunuto. Tento bod by měl okamžitě přejít k dalšímu bodu. To znamená, že zde mám i hned také další mřížkovou desku. Správnou velikost. Takže v zásadě by se to mělo udělat i zde. To znamená, že bych zde jednoduše vytvořil rovinu. Vybral bych si zde nějaké své profil. A jednoduše postavil to sem a nyní bych měl také možnost prohodit konce, aby to leželo na správné úrovni nebo bylo správně zobrazeno. A teď bych měl v podstatě přemýšlet, jak chci tuto boční stěnu například udělat. To znamená, že tato boční stěna je v současnosti vytvářena takto. Teď bych chtěl jednoduše ukázat, když přiřadím tento U-profil k této boční stěně. Což znamená, že jsem si na to také velmi často zvykl. To znamená, že to otevřu. Mám zde tento nosník a vím, že bych ho mohl přetáhnout sem. Proč? Co jsem teď udělal? Chci tento nosník udělat jako jeden, tedy spojit ho svařováním. Řeknu teď prostě úhel např a to by se teď mělo v podstatě. Udělat jednoduše takto. Samozřejmě, na co jsem si ještě nevšiml, je, že bych tady měl mít nějakou míru. To znamená, že to pro mě bude tady trochu málo. Samozřejmě mohu to kdykoliv. Posunout o 150 například. Takže prostě u těchto nosníků. Také nově přepočítáno. Vidíte zde také, že vlastně v dalším ohledu relativně málo dělám s konfigurátorem, protože to jsou všechno individuální věci, které musím jednoduše říct, že teď musím zabudovat. Zak zde je velmi špatné připojení. Tak, to byl spoj s výstuhou, ale mohu zde například vytvořit výstuhu. Například to by mělo být uděláno s výstuhou. Tak se jednoduše podívám na náhled, abych viděl, co je teď nastaveno. Ano, v podstatě říkám, že z obou stran to samozřejmě nepotřebuji. Chci mít pouze záložku vlevo. A s OK jednoduše ponechám tyto hodnoty, které jsou zde nastaveny. Takže vidíte, mohu zde relativně snadno pracovat individuálně. Například, co když vytvořím tuto mřížkovou desku, poté to většinou dělám tak, že jako první říkám, že mřížková deska by měla přijít sem a ve druhém kroku by měl být například u této délky zkrácen o 5 mm. To znamená, že jsem to i hned přivedl na správnou velikost. Takže dalším krokem, což by vlastně byl už téměř poslední krok, by bylo postavit zábradlí. V podstatě 2001. Jak bych to teď udělal? Teď si trochu pohraji s terénem. To znamená, že v prvním kroku vytvořím terén, kde řeknu, že tady by to mělo začít a tady by to mělo pokračovat. V tomto případě přesto říkám, že to pokračuje tady, pak tam a tady dál. A v zásadě. To přesto zkusíme. Teď už ani nevím, co z toho vyleze.
Takže to znamená, že se nyní spustí konfigurátor zábradlí. Posun je v zásadě, ten nastavím zde na točku nulu, to znamená uprostřed všech profilů, pokud to chci mít teď tak, jak je zde, například v různých vzdálenostech, musím to v zásadě udělat jednotlivě, musím je prostě vybrat jednotlivě. To znamená, že posun stejně nechám. Teď se podívám na rozložení sloupku. To znamená, že na konci mohu samozřejmě uvést bod. Teď ho ale nevím. Například může však také pracovat s hodnotami. To znamená, že na konci by mělo být např 1 mm přijít, co tady například už nedovolí, tak 1000. Tady vidíte například, kde bych byl. Mám zde na přechodu také ještě nějakou mezeru. To znamená, že zde mohu relativně rychle hrát se svými hodnotami. Řekněme, dostanu se tam dolů na M. Pravděpodobně se dostanu dolů, když umístím přechodový sloupek, aby to vypadalo o něco lépe. Takže mohu samozřejmě definovat maximální vzdálenost. Mám zde také možnost individuálně posunout sloupky. To znamená, že nemusím mít všechno vždy stejné. A relativně rychle se dostanu k cíli. Na začátku se přesto zeptám, jaký sloupek bych chtěl mít. To znamená, že si zde jednoduše vezmu kulatou trubku, jaký madlo. Výplň nyní přesto umístím na kolení lišty. Jednoduše proto, že to teď poprvé půjde rychleji, nechci mít žádné sokly. Podkladová konstrukce sloupku je v pořádku. Chci být nahoře postavený. Sloupek zábradlí by měl spojení s dornem a zábradlím. Zábradlí, stojan nepotřebujeme. Říkám prostě OK. A tady mám v zásadě své první zábradlí podle výpočtu. To znamená, že to samozřejmě potřebuje trochu času. Takže to znamená, že mi hejkat tady tohle zábradlí postavil. Samozřejmě vidíte přechodové sloupky, které jsou zde takto vytvořeny. A mohu to samozřejmě udělat zde, nebo respektive musím to tady samozřejmě udělat přes tento konfigurátor zábradlí, nebo to tady prostě musím změnit. 2001. To znamená, že bych chtěl mít při rozložení sloupků přesto přechodový sloupek, ale teď ho chci odstranit. Takže a co máme, to vlastně nechceme mít, protože to není to, co jsme očekávali. A proto jsme zklamaní. A to nás vede k přemýšlení o tom, co skutečně chceme. To znamená, že tady to někdy bude. Samozřejmě bychom teď měli mít to, že to teď máme. Takže musím být úplně upřímný, tuto hranu bych tady prostě nezvolil. Opravu bych to postavil individuálně, musím být úplně upřímný, co teď? Bohužel není možné, nemohu to z výběru odstranit. To prostě bohužel nejde. Ale v zásadě, co bych v tomto případě udělal, je, že bych zábradlí jednoduše znovu smazal a tento profil prostě, jak se říká, vynechal, aby výpočet proběhl. Takže to znamená, že 2001 v podstatě by tento sloupek byl vlastně zbytečný. Takže v tomto případě, tak jak to je teď, bych to opravdu ještě jednou smazal. Je však dobré vědět, že to, co je v nabídce, jednoduše nelze odstranit. Samozřejmě mohu kdykoliv zde sloupek smazat, ale na začátku je velmi často tak, že musím říct, že mám ještě mnoho změn. A teď nechci nic mazat. Když nějakou část odstraním, zábradlí se prostě rozpadne. Takže jakmile je část smazána, je to rozbité. Mám zde uloženého jednoho favorita, což znamená, že chci toto zábradlí nyní znovu smazat. Měli bychom to prostě smazat a poslední nechám prostě pryč. Což znamená, že to opravdu vytvořím znovu. Zvlášť v tomto případě. Takže se sem už nedostanu, musím předtím změnit hodnotu při rozložení sloupku. Uložím favorita, přepíšu to, řeknu zrušit.
Otázka je, zda se dialog samozřejmě nyní nemusí uložit. Ano, není to tak, musím to jednou zabudovat. Vlastně poslední hodnoty zůstávají v dialogu. Takže říkám, že by mi to mělo dočasně zabudovat, aby to zůstalo v dialogu. A teď se dostanu i k ostatním hodnotám. To se bohužel stává, ale alespoň vidíte, že je to živé. Takže poslední nastavení jsou tak a tak, a tím bych vlastně měl mít zábradlí postavené, a samozřejmě je to už hodně věcí, které je třeba stále měnit. Takže bych měl mít své zábradlí a uprostřed by to bylo samozřejmě stejné. Takže by to vlastně bylo z několika příkazy. Jak by se ještě udělaly přípojky, prodloužení? Ano, to by byl prostě bod, jak by se něco takového dalo vytvořit s různými příkazy. Samozřejmě existují možnosti využít příkazy ve všech směrech a jak jsem řekl, zvykl jsem si na určité věci a jak jsem také četl v komentářích, existuje opravdu tolik příkazů, které zde lze použít. Chtěl bych vám přesto srdečně poděkovat za zpětnou vazbu a těšil bych se na mnoho odběratelů. Takže prosím, nezapomeňte přidat zvonek. Děkuji.